Tvrdonice žijí folklorem téměř celý rok. Na zdejší národopisné slavnosti se sjíždí lidé z nejrůznějších koutů nejen naší země. Svoje hody si ale místní užívají v komornějším až rodinném duchu. Pod májů se schází hned několik generací rodin, aby se podívali, jak to dětem nebo vnoučatům ve slavnostním kroji sluší. A i když byla letošní hodová neděle mírně deštivá, Chasa i další návštěvníci si nenechali sváteční náladu zkazit. To už začalo minulý týden stavění máje, což bylo v sobotu. A teď v sobotu bylo předhodovní zpívání a dneska jsme se byli vlastně jak kdyby zeptat, poprosit starostu, jestli nám to dovolí, teda že jsme si to nachystali a bude to pokračovat zítra, toto budeme jakože domácí jenom všem a v úterý a to jsou večer takové maškary, to už je taková sranda, no a ve středu se to pouklízá. Dneska zašlo pro prvního stárka, což jsou já. To se jde v nedělu a v pondělí vlastně vede průvod pro druhého stárka, což je tady Viktor. Kolik vás letos je krojovaných? No, letos kluku je tam 13 a holek 9. Správně, hody jsou na vysvětění kostela, takže by to bylo vlastně na Mikuláša v zimě až a to by už nebylo dobré ty hody. A tento termín byl volný, tak jsme to přesunuli na tento termín a jezdí těch děcek přece víc. Tak jako je na hodovém podluží zvykem, k nedělnímu podvečeru patří sjíždění přes polní chasy. Kromě těch nejbližších sousedů přijeli tvrdonické hody podpořit krojování až od Brna. Dobrý den, takže my jsme přijeli z Moutnic, asi 20 km jižně od Brna. Děvčata jsou taky z Moutnic? Ne, my jsme si Žačanty, 2 km od Moutnic. To znamená, že jste nějaká spřízněná parta? Ano, dá se to tak říct. Jaké vazby máte tady na Tvrdonice? Přece jenom je to na místní poměry docela daleko. Je to daleko, ale srdcem jsme si blízko, protože máme srdce hasičů a tady místní hasiči, s nima jsme tak jako spolupracovali v rámci sportovního tréninku, tak díky hasičům jsme se dostali i na hody. Vaše kroje jsou jiné, jak se vám líbí tady ty podlužácké? My teďka máme na sobě přespolní kroj, tak my ho oblíkáme jenom, když jedeme někam do cizí vesnice na hody a když máme u nás hody, tak máme slavnostní. Nemyslím si, že je asi tak složitý, jak tady ten tvrdonický na oblíkání, ale je to taky náročný. No. A kdybyste měli porovnat ty zvyky u vás a tady na podluží, jsou jiné? Já myslím, že trošku jo, ale tak jako vesměs asi na stejným principu. Hodovou nedělí provázela dechová hudba Zlaťulka z Hrušek. Tito muzikanti ostatně hráli tvrdonické chase po celou dobu hodů. Jsou tady kluci, holky, kteří budou po vás chodit v kroji? Děcek je tady dost, tak snad jich to přitáhne. No. Podle toho, jak se v tom baví, ale tak jich to baví. Třeba když se došlo dneska je pro mě jakože prostárka, tak tam byli ty malí kluci, malé holky. Uvidíme, jestli jich to bude bavit. No. Doufáme v to, že jo. No. V neděli odpoledne jsou hody tady na podluží teprve na samém začátku. Krojovaná chasa protancuje a prospívá také celé pondělí a úterý, často až do dalšího rána.